Tak ahoj, my jsme Míša a Lukáš Vincourovi. Čau. Čau. Jsme vegani o nějakou dobu už. Luky, kolik let, Luky? Spíš to bychom chtěli říct, že moc děkujeme za pozvání a nejsme zrovna přednášející typy, takže budeme radši, když s náma budete takhle jako se nějak bavit o nějakých věcech, než aby jsme my vám tady něco říkali. Nejsme prostě přednášející, chceme se s váma spíš jako popovídat, než bychom tady jak nějaký jako autority stáli a něco jako vykládali. Takže budeme rádi, když se zapojíte. My radši píšem, než mluvíme. Tak. No, tak jo, takže jsem začala teda tímhle s tím. Tomu veganství předcházelo období vegetariánství. U mě to bylo 8 let, u Lukyho dokonce 15 nebo... Asi tak nějak 12 let zhruba jsem byl vegetarián. Mm-hmm. Dostal jsem se... Vlastně tady kámoš zmínil, že tu často přednáší Fuťa na tom brněnským brněnským vašem festivale. Znáte Vladimíra Futáka někdo? On tady vždycky každý rok. Tak s tím jsem měl první kapelu vlastně a díky němu jsem se dostal vegetariánství, potom veganství. Takže moc mu za to děkuju, škoda, že tu není. Takže já jsem byl první, jsem se dostal do punkových kapel, tam jsem byl vegetarián teda. A až pak po těch zhruba 12 letech jsem začal trošku víc otevírat oči a rozhodl jsem se, že budu jenom na rostlinné stravě, protože mi přišlo hrozný, nebo přijde mi stále hrozný, co se děje ve velkochovech a jak u kravíček, tak ve vaječním průmyslu. Takže to pro mě bylo hodně silný téma, tak jsem si říkal, že takhle už nemůžu dál a vlastně... Bylo to díky jedné situaci, kdy jsem měl období, kdy jsem jedl chvilku ryby a jeli jsme na takovou ekofarmu, kterou měl jeden známý a choval tam pstruhy. A já jsem dřív jako malej chytal ryby, tak jsem si tam zachytal ryby a pak jsme je večer ty pstruhy snědli a já jsem prostě se ráno probudil a cítil jsem se hrozně jako provinile, jako bych udělal něco strašného. Takyž je udělal. A to. A druhý den prostě jsem si řekl, budu žít jenom rostlinnou stravu a budu bojovat za zvířata a od té doby to tak je. No, já jsem to měla tak, že vlastně dost jako od malička jsem ty zvířata řešila, protože jsem je měla hodně ráda. A když jsem, já nevím, když jsem byla jako hodně malá, tak jsem chtěla vědět, z čeho to maso je, že mi to nějak jako nešlo do hlavy, odkud se to maso bude, a ptala jsem se na to mámky, taťky. A oni asi záměrně kvůli tomu, že měli strach z toho, že bych to jako přestala jíst, tak mi to zapírali a vlastně mi nepřiznali to, že jsou to jakoby zabitý zvířata. Takže u mě to začalo takhle, pak nějak mi to jako semlelo, ty společenské návyky a tak. A pak, když jsem byla starší, tak jsem se o tom začala zjišťovat informace a když jsem to jako pravdu poznala, tak už to vlastně jako nešlo jinak, než tohle z toho jakoby vyřadit. No a nejdřív jsem teda byla vegetarián a pak mi po nějaký té době kamarád navrhnul, ať zkusím třeba na měsíc prostě to veganství, že já už jsem nepoužívala testované přípravky, veganskou kosmetiku, drogerii, všechno a vlastně tohle to stravování, to bylo to poslední, co mi jako k tomu chybělo. A tak jsem to zkusila na měsíc a vlastně jsem to už zůstala, protože mi to nepřišlo nějak jako moc komplikovaný. A vtipný je, že teď je asi 2 roky vegetariánka i Míšina mamka. Jo, mamku jsme změnili, no. To je fajn. A vlastně i sestřenka, takže tak nějak jako nenásilně nakažujeme to okolí. A moje sestra taky. Jo. A mamka bude za chvilku. Že jenom krůček malej. No. Co dál? No, co dál? Můžeš. Co, tu mamku? Jak jste udělali to, že jste změnili rodiče, protože to se nám už za 25 let nestalo ještě. No, ona ani... mamka, jo, mamka, ona je taková docela jako otevřená mysl. Víš, že jako si jela tak nějaký jakože ezoterický čtení a energie a tyhle různý věci a nebylo to úplně, jakoby, že by jí přišlo líto zvířat, že to nebylo úplně jako z etických důvodů, ale spíš, že to tak přišlo nějak samo, že jí to přestalo jako chutnat. Takže možná, jako jak s tím byla skrz nás jako konfrontovaná, do toho se jako zapojily ještě jiný věci, otevřená mysl a tak, takže to tak nějak prostě přišlo, no. Ale jako tátu nepředělám asi nikdy, to jako je zarytec, tam to nepůjde, no. Ta mamka k tomu byla taková otevřenější, asi ten člověk tomu musí mít nějakou takový, jako víc nakročeno. A moje mamka, ta je hrozně jako na to, nalomená, ta jako vlastně se vším s náma souhlasí, ale
pořád se jako vymlouvá na to, že je to pro ní těžký, že v práci by si musela vlastně připravovat jídlo, takže je taková asi to, bojí se toho kroku. Ale teď, když jsme u ní byli naposledy, tak už měla jenom sýry v ledničce a tak jsem to kontroloval, tak aspoň něco. Možná to těsně před příjezdem vyházela, že? No a to, a pak jsme chtěli povídat o tom, že my jsme teda se dali dohromady, že? Nějak, takže je to vlastně strašně super, že si hrozně vážíme toho, že jsme jakoby dva v tom, jo? Že jakoby jedeme tenhle ten jako životní styl, protože oba dva předtím jsme měli partnery, který maso jedli a vůbec to jako nebylo jednoduchý a teď už bychom to asi ani nezvládli, že jsme v takové fázi, že prostě už by to jako doma nešlo mít. No, a tak jsme na sebe narazili nějak a takovou... Řekni jak. To je hloupý, to radši ne. Ne, já jsem Lukyho trošku vysledovala, no. Já jsem ho viděla v dokumentech, hrozně se mi líbilo, tak jsem si ho tak nějak přitáhla k sobě. Co jsem to chtěla říct? Jasně. A že jsme nějak spojili ty svoje síly, a protože takhle, já hrozně jako přeskakuju, pardon, ale já jsem měla vždycky jakoby trošku tendence jakoby jít do toho aktivismu a přišlo mi to jakoby málo, jenom jako nejíst a jako aktivně jsem se na tom chtěla podílet. Ale jak jsem byla sama a v okolí jsem vlastně nikoho moc podobného neměla, tak jsem se styděla a úplně se mi jako do toho nechtělo. No ale jak jsme vlastně se s Lukem dali dohromady a on měl to smýšlení jako úplně stejný, tak teďko najednou začaly vznikat věci z naší strany, ze kterých jsme oba dva hrozně rádi. Máme vlastní merch, zvířata nejíme, možná už tam levdí tašku, takže víte. Tak z toho, to jsme se rozhodli udělat minulý rok, když jsme byli na cestách v Malajzii, že? Tak jsme se rozhodli, co bychom mohli aspoň trošku málo začít něco dělat pro to veganství, tak jsme se první jako spojili se všema organizacema, co tu jsou, teda skoro s váma, ne, to nás mrzí. A vlastně jsme si vymysleli, že budeme dělat merch, z kterého budeme dávat část peněz na nějaké aktivity, tak teď nejvíc dáváme peněz Statku radosti, to je tam u Pardubic kousek, taková holčina Klára, tam vlastně má zachráněný hospodářský zvířata, takže té se snažíme přispívat, pomáhat. A my teď třeba sami chceme zachránit 3 slepice z velkochovu, máme malou zahrádku, tak ji chceme využít aspoň pro ten pocit. Já hrozně potřebuju jako mít pocit, že jsem někomu ho fakt zachránil. Takže aspoň touhle fyzicky. Cestou. Mm-hmm. A pak jsme se i v té Malajzii rozhodli, že napíšeme knížku veganskou, pohádku, protože Míša je učitelka v mateřské školce, nebo teď už tolik ne, ale dřív byla hodně. A vlastně je to tam dost zkostnatělý tohle, že? Tak o tom něco řekni. Je to hrozně blbý téma jako ve školkách, protože já třeba po tom, co už ta knížka jako byla na světě, tak jsem ji chtěla do školky přinést, že jako dětem před spaním třeba jako něco přečtu. A tak jakoby okamžitě prostě prošla cenzura a mohla jsem číst jenom ty ekologické části. Nesměla jsem prostě číst o mlíku, o mase a tak. Což je prostě hrozně ujetý. A ona většina těch knížek, jako, nebo ne většina, ale hodně z těch knížek pro děti jako je extrémně ujetých. Prostě jsou tam, nevím, fotky kraviček na přístrojích a že prostě ukazuje hrozně divný obraz těm dětem o tom světě. Takže to byl právě důvod, proč jsme se rozhodli napsat tuhle tu pohádku, no, že jsme chtěli nějakou šetrnou formou sdělit tu pravdu. No. A i tak nám jako občas píšou nějací lidi, že se dostává už trošku mimo komunitu ta knížka. A teď nám třeba psala paní něco, že to je vlastně nevhodný pro děti, jenom protože tam je napsaný, jako jak se to vlastně, jak to tady chodí. A je to napsaný dost jemnou formou, není tam vůbec nic jako krvelačného, jenom prostě taková jako omáčka klasická, kterou by měl každý vědět. A oni nám vlastně píšou, že by to děti neměly vědět. Tak to je divný. No a jdeme teda... My tady máme totiž jednu knížečku, jo? Ona se nám vrátila, že si ji ten člověk nevyzvednul a my ji máme nadepsanou a je určená Pepíkovi. Tak kdybyste někdo v okolí měl nějakého Pepíka, tak vám to tady dáme zadarmo, protože ji prostě máme navíc. Máte ale musíte někdo Pepíka? Pak poslat fotku s Pepíkem, aby jsme tomu mohli věřit. Nemáte Pepíka? Tak nic, tak to uděláme nějak jinak, škoda. Nebo se můžete rozmyslet pak, kdyby vás někdo to napadl. No, tak to je asi tak nějak jako zpovídání takového jednostranného všechno. A teď, jestli se chcete třeba na něco zeptat. Nebo tak si můžeme povídat třeba, protože... No.
Můžete si vzít mikrofon. Peťa tady s náma seděl u stánku 2 hodiny a říkal, že se bude hodně ptát, takže... tak se může zeptat. Teď ho nic nenapadá. A nebo může... Zachránci, tak. Halo, halo. Tak, díky. Já se tam tady k této knížce, jak se prodává, protože je to takový okrajový téma. Mm-hmm. To mě nezajímají zisky, ale spíš jak to hodnotíte vy. A potom, jestli ještě jestli plánujete něco dalšího tady v této oblasti. A to víš? Tak já na to první a ty na to. Mm-hmm. Takže to, knížka se prodává jako od toho, co jsme čekali, tak se prodává super, protože máme druhý výtisk. První jsme dělali 1000 kusů, druhý taky. Ten první se prodal za 3 měsíce. A ten druhý teď vlastně se prodává, takže je třeba z toho druhého 300 kusů pryč, takže je to 1300 knížek zhruba teď, což je pro nás úplně jako neuvěřitelný i v době, kdy se jako knížky furt se čtou, ale i tak je to prostě na to, že to je dost komunitní záležitost, tak třeba já, jak mám kapely různý, tak kdyby se prodali 1300 CDček, tak jsme úplně jako nejšťastnější. Protože prodáváme desítky, ale hrajeme třeba vyprodaný kluby, takže ta hudba se neprodává, ale knížky celkem jo. No, tak odpověď. A potom, jako kolik z toho máme peněz, tak já vím, ale jenom to chci říct, že teď jsme tak jako lehce v plusu třeba. Po zaplacení těch 2 várek, no. Mhm. No a ta druhá část otázky, tak máme v hlavě hrozně moc věcí, o kterých bychom chtěli psát. Je těžký si vybrat jednu z nich a do té se vrhnout, ale jo, ale plánujeme kuchařku s mojí mamkou, protože ona se hrozně jako zamilovala do toho vaření, když je teď ten vegetarián, tak hrozně ráda vaří. Takže to je jedna část. Potom Luky má rozepsanýho taky něco, že? No. Taky, ale furt v tom tápu, furt nemůžu najít úplně přesně tu cestu, kterou bych měl jít. Mám toho moc v hlavě a těžko si vybrat. A já chci říct něco ještě pro děti, protože to mě baví. A víš co, my jsme teďkon přemýšleli, i že by bylo strašně super předělat slabikář třeba dětský, protože jo, Ema mele maso, něco podobně, že to by jako stálo za to, tak možná s tím trošku teď koketujeme, že bychom udělali trošku jinou formu slabikáře, nebo něco tam jako poupravili aspoň teda, no. Ale potřebovali bychom k tomu nějaký spolehlivý ilustrátory, dobrý, kdybyste někdo věděl, tak by to byl pro nás dobrý impuls, jak tohle začít. A vždycky chceme, aby ty lidi, co to s náma dělají, tak byli minimálně vegetariáni, nejlépe vegani, takže vlastně všechno zatím byli vegani asi, co se podíleli na té knížce a tak. Takže to má tu správnou energii. Aby to mělo tu energii, přesně. Jak jste se dostali k té ilustraci právě, protože mně přijde právě hrozně pěkná, vím, že to dělala holka, která nám tady tetovala minulý rok, takže o tom by podle mě bylo taky zajímavý trošku něco říct. Jo, tak já jsem vlastně kdysi, přesně ten dotaz jak tady, nějaký podobný, tak jsem dal na nějakou veganskou skupinu na Facebooku, že bychom chtěli nějaký ilustrace kvůli tomu merči, co jsme chystali. Dominika se ozvala, pak se neozvala hrozně dlouhou dobu a pak jsme si s ní dali schůzku a ona do toho šla, tak nám udělala ten návrh Zvířata nejíme. A pak jsme se rozhodli, nebo jsme po nějaké diskuzi s ní, že by nám ilustrovala tu knížku celou. Takže bylo to jako těžký trošku. Domče je totiž umělec, takže volnomyšlenkář, jo, deadliney neexistují a prvně. Takže to bylo jako z tohohle důvodu. A jinak ty ilustrace jsou krásný, no. My když jsme to poprvé viděli, tak jsme byli z toho úplně nadšený na první dobrou, že? To bylo. Hrozně rychle to měla. Ona to měla jako třeba za týden udělaný celý. Jako nejenom obálku, ale prostě vnitřek. Sice po termínu, ale... A její kluk Rišo nám dělal nám tu sazbu vlastně. Takže to bylo tak hezky propojený. Rádi bychom s ní i dál, ale je vytížená dost teď. Což je dobře. Ne pro nás. Peťo, už jsi vymyslel otázku? My ti to vrátíme, neboj. Můžeš. Mě by zajímalo, jestli máte už nějaké ohlasy od dětí.
jestli třeba neplánujete taková autorská čtení třeba po školkách, že by to bylo strašně hezké třeba před spínkáním jim to tam vyloženě přijít přečíst. Jo. To nás přesně napadlo, ty školky, to přečítání, že by to bylo super. Nicméně nějak jsme dál s tímhle nápadem ještě nepokročili, ale taky to máme v hlavě. No. Nicméně si říkáme, aby o to byl zájem. No. Nebo spíš to, máme autorské čtení třeba příští týden v Praze, v Plevelu, v restauraci, ale vlastně spíš by nás tam nikdo nepustil. Jako, to je fakt, jako Míša má vlastně problém to číst ve školce, která je zaměřená na biostravu, takže je jako otevřenější než klasická školka a stejně jako to neprojde. A jednou tam měla konflikt. Co jsi tam měla za ten konflikt? No já ze začátku, když jsem tam začínala pracovat, tak děti se mě ptali samozřejmě, proč jako nejím jídlo, co jedí oni. Tak jsem odpovídala jako nějak jednoduše, že prostě mám ráda zvířátka, že je nepapám. A jenom tahle slabá věta relativně, tak v nich jako tak zůstala, že jedna holčička opravdu jako přestala to maso jíst. No a jinak introvertní maminka, tak teď jako vlítla teda do té školky a seřvala nás tam všechny jako na jednu hromadu, no. Že jako se jí to hodně nelíbilo teda. No, jak to s holčičkou dopadlo, nevím, pak odešli ze školky, nevím, jestli jako za to můžu já. Ale no... To jsou takový nesmysly, no. Takže si myslím, že bychom nepochodili, kdyby nás někdo to pozval, tak... Ano, to by k tomu nádherně navádělo. A ještě můžu k tomu slabikáři, že by strašně hezké bylo, kdyby třeba si to ilustrovali sami děti. To je dobrý nápad. To je super nápad. Že by to bylo tak jako hezké, barevné, rozličné. To je super. To bylo hrozně milé. Že? Si hned napíšu. Jo, dobrý. Jo, děkuji za nápad, to zní fakt super, no. Tamhle byl dotaz. Já nemám dotaz, já mám nápad, že kamarádka vlastně dělá lesní školku a moje maminka tam vaří vegetariánskou až veganskou stravu, jakože jsem to takhle prosadila. A myslím si, že může být víc takových jako alternativních buď lesních školek, nebo možná i školek, které mají jako na výběr z vegetariánského jídla a že tam by se to podle mě dalo prosadit, že by se tam prostě dala ta beseda udělat a že by tam prostě ti lidi přišli. Jo, to budeme moc rádi. My to jako kapacitně to nezvládáme to obepisovat, asi nebo hledat. Já jsem psal do nějaké v Praze do nějaké vyhlášené vegetariánské školky a ti se mi vůbec neozvali, takže jsem jako ztratil nějak to sílu do toho tlačit. No. Zatím jsme se setkávali s tím, že od těch konvenčních lidí je to spíš jako tohle prostě nesmí nikdo číst, tu knížku bych zakázala třeba. A přitom tam fakt nic není jako tvrdýho. Tak kdybyste viděli, co ta Míša měla napsaný předtím, ale pak to oddělala. Nevíme, no, můžete nám podat, sami hledáme cestu, jak tady tohle téma... Promiňte. Jak to pak vytřem. Téma rozšířit prostě, no. Jako vymýšlíme vlastně, nebo nechceme to nikomu vnucovat zároveň. Prostě teď mi někdo psal, už nevím z jakého důvodu, že jsem netolerantní, jenom to, že někde něco zveřejním, ale nikomu nic necpu, to nevadí. Ale že jsem netolerantní, že nedávám lidem na výběr ohledně toho, jestli jíst maso nebo ne, tak jsem jim jako říkal, že tam asi jako nejde o moc o toleranci, že tady se bavíme o zabíjení zvířat. A ti lidi prostě jenom nedokázali ještě přijít k tomu, že dělají něco špatného. Oni to prostě nevidí, no. Tak jim to ani nemůžeme mít za zlý, nebo já jim to nemám za zlý. Zároveň dneska jsem někomu říkal, se nedávno sdílel o tom jelenovi, jestli víte, jak byl ten jelen na Šumavě, potrkal nějakého turistu a chtěli ho utratit. Tak z toho byla taková jako kauza, že se lidi začali ozývat, že ho utratit nechtějí, tak jsem to dal na svůj Facebook, měl jsem u toho asi skoro 200 sdílení, takže hrozně jako podpora lidí. Nakonec ten jelen se nezabil, odvezl se do obory k panu Zemanovi nejspíš, prezidentovi. A pak za pár dnů jsem sdílel třeba nějaký video z převozu zvířat a o tom, jako, jak to chodí na jatkách. A to spíš jsem se setkal jako s odporem a co to zase sdílím za hnusy, tak je to prostě to takový zoufalý pro mě. Někdy chci bojovat, někdy už ztrácím energii. Takže můžeme něco vymyslet. Peťo.
Peťa má dotaz. Tady prosím. Tak můžu prosím na Míšu? Já jsem si všiml, že Míša občas má nějaké malovky, nebo že si kreslí, tak jestli někdy neuvažovala, že by se sama ilustrovala knížku. Jako taky jsme o tom přemýšleli, no, ale nemyslím si, že by to dopadlo moc dobře. Jako, ne, jako já k tomu Míšu furt přemlouvám, ale ona je mega extra super nesebevědomá. Takže ona cokoliv, co udělá, tak je prostě špatný a hnusný a blbý. Takže je to fakt to těžký. Ale třeba jednou jo. Jako bylo by to nejsnažší pro nás, že jo? Jako bych to ilustrovala já, no. Tak uvidíme. Nebo Luky bude jednou ilustrovat? Já ne. Kdo ví? Dobrý dotaz, Peť. Já mám ještě nápad, když děláte ty autorské čtení, tak jestli nám teďka nechcete taky kousek přečíst. My je budeme dělat teprve. Aha, jo, už jsme jo. Dělali i. Tak asi, jestli byste chtěli, tak jako můžeme kousíček. Já bych třeba hrozně ráda slyšela. Jo? Jo, jo, já no tak jo. Nevím, co v té knížce je, nedokážu se to představit. No tak jo. Tak co přečte? A smutnější nebo spíš veselější? To bude. Měli jasmínky, když tady hrozně přímý řeč, to nepřečte. Jenom se tam střídat. A nebo co mlíko? Tak jo. Jo? Takže tohle bude vyprávění kravičky Zajry. To bude o, jakože mléčný průmysl. A je to asi ta nejtvrdší, ne? Část té knížky. No, jakože. Asi jo. Jo. A jinak je když tak na YouTube ta knížka k poslechu audio, kdybyste někdo chtěl. Já ještě jenom na úvod teda řeknu zhruba, o čem to je, protože začínám jako ke konci knížky. Tak je to o chlapečkovi, který se jmenuje Vilík. A Vilík žije v krásném světě, který doufám, jako nás čeká jednou v budoucnu, kdy se lidi se zvířatama a přírodou respektujou, jsou na sebe hrozně hodní a váží si sebe navzájem. A Vilík, najednou se k němu začínají dostávat příběhy od zvířátek a víl a duchu přírody, který zažili ještě ten náš současný svět. A vyprávím mu ty příběhy, co se tady vlastně dělo, jemu to přijde jako hrozně absurdní a tohle to zrovna je příběh od kravičky Zajry. Jo? Tak. Asi ne. Zajra je jedna starší kravička, která žije se svým stádem na krásné zelené louce kousek od řeky. Všichni si s ní rádi povídají, protože umí krásně vyprávět nejrůznější příběhy. Tahle kravička měla pra babičku, která ještě zažila ten bláznivý tenkrát svět. Ale nechtěla se o tom s nikým moc bavit. Vilík si na to vzpomněl cestou od Valeriána a rozběhl se za ní, i když už se stmívalo. Cítil, že potřebuje znát celou pravdu. Zajro, ahoj, volal už z dálky. Zajra se otočila a na oušku jí seděla víla Jasmínka, která už jí zpívala u kolébavku na dobrou noc. Krásný večer, Vilíku, řekli obě zároveň. Jdeš mi pomoct uložit kravičky ke spánku? Zeptala se jemným hláskem Jasmínka, protože věděla, že se k ní Vilík se zpěvem občas rád přidá. Potřeboval bych s tebou mluvit, Zajro, je to moc důležité, řekl Vilík. Zajra kývla na Jasmínku a ta odletěla zpívat na dobrou noc dalším zvířátkům. Vilík si sednul vedle ní, opřel se o její strakaté tělíčko, aby se po tom běhu trochu vydýchal a řekl. Víš, Zajro, najednou se ke mně začaly dostávat příběhy z tenkrát světa. Nevím proč, ale asi se o něm mám dozvědět. Duchové přírody i zvířátka si se mnou z ničeho nic začínají povídat o tom, jak to kdysi vypadalo na naší krásné planetě. A vím, že ty toho o tomto světě víš také hodně. Rád bych si s tebou o tom popovídal. Zajra se na Vilíka chvilku dívala a přemýšlela, jestli mu neublíží tím, když mu řekne část příběhu, kterou zná nejlépe právě ona. Nerada se o tom bavila, protože cítila, jakou bolest by mohla způsobit lidem pravda, kterou zná. Dobře, řekla nakonec a pokračovala. Musíš mi ale slíbit, že si to necháš jen pro sebe. Ten příběh by totiž mohl lidem způsobit velký smutek a já nechci dělat někoho smutným. Vilík nastražil ouška a skoro ani nedýchal z vědavosti. Lidé z minulosti se k nám kravičkám nechovali hezky. Podle nich jsme si nezasloužili jejich lásku a museli jsme jim sloužit, řekla posmutněle Zajra.
Vidik začínal cítit, jak mu buší srdce strachem z toho, co se dozví. Kravička pokračovala. Brali nám naše mlíčko, aby ho mohli vypít oni sami. V tu ránu Vidik vyprskl smíchy. Kravičko, to nemůže být pravda. Proč by to dělali? Co pak jejich lidské maminky mlíčko neměly? Zarya se tomu také zasmála, ale pak jí obličej znovu zvážnil a řekla. Jejich maminky mlíčko měly a jak jistě víš, stačí, když se mlíčka napiješ jako miminko a pak už ho nepotřebuješ. Vyrostou ti totiž zoubky a už můžeš jíst tvrdou stravu. Já vím, třeba jablíčka nebo mrkvičku, mňam, vykřikl Vilík. Ano, správně, Vilíku, řekla Zajra, jenomže lidé z tenkrát světa nebyli tak moudří jako jsi ty. Nechali si namluvit, že mléko z kravičky potřebují celý život. To je tedy pěkná hloupost, kravičko. Vždy tvoje mlíčko je přeci pro tvoje miminka, pro telátka, a mlíčka pejsku zase pro štěňátka a mléko koziček pro kůzlátka. A nebo kočičky, ty mají své mlíčko pro koťátka, řekl moudře Vilík. Ano, je to tak, Vilíku. Představ si, že dokonce dlouhou dobu věřili tomu, že když nás nepodojí, tak zemřeme, řekla kravička. Vilík to přestával chápat úplně. Chceš mi říct, že ti lidé nevěděli, že bez telátka není mlíčko? Teda kravičko, to nevím, co si o těch lidech má myslet. A tomu věřili i dospělí lidé, divil se stále více Vilík. Ano, a ty dospěláci to potom říkali svým dětem a proto se ta lež živila tak dlouho. Vilík se odmlčel, koukal do prázdna a snažil se urovnat si své myšlenky. Po chvilce zvednul hlavu a ještě se zeptal kravičky. A to jsi měla dost mlíčka, aby se z něj napilo tvoje telátko i ti divní lidé, řekla kravička. Kravička cítila, že bude muset říct tu nejhorší část příběhu. No Vilíku, oni nám kravičkám ta telátka hned po narození vzali a nikdy už jsme je neviděli. Vilíkovi se zase rozbušilo srdce a oči si mu zalily slzami. Představil si, jak by se cítil, kdyby už nikdy neviděl svou maminku a jak by se asi cítila jeho maminka, kdyby už nikdy neviděla Vilíka. Když se Vilík trochu zpamatoval, vyptával se dál a snažil se tomu porozumět. Oni vám vzali telátka, aby to mlíko mohli vypít sami. Kravička smutně přikývla. Vilík nemohl najít správná slova, kterými by vyjádřil, jak mu lidé z minulosti připadali krutí a zlí. Vilík kravičku obejmul, leželi spolu v trávě a koukali na hvězdy, dokud kravička nezavřela oči a neusnula. Vilík se zvednul, obešel všechny kravičky, které spaly kolem nich. Každou z nich pohladil, dal jim pusu a do ouška zašeptal, že je má moc rád a nikdy nedopustí, aby se trápili. No, tak to je to. Děkuji. No, je to psané jako pro malé děti, no. Vím, že máme to číst takhle vyzdroměli, jinak blbý, ale je to pro malinký děťátka. Tak jo, tak konec? Já bych měl možná ještě dotaz, jo? Spíš na Lukáše. Vlastně vy jste teďka udělali nějakou knížku, která má jako veganskou message a ty hraješ ještě v X kapelách. Máte někde něco i takhle textově, nebo hrál v hodně kaplách a nějak tuším ty Fake Sound, kde hrál Vladimír Fuťák, který nám tady xkrát už přednášel. Tak. Jo, tak ne všechny kapely mají jako texty o něčem jakože politickým nebo s nějakou message. Tak třeba Hamba, kapela, které jsem hrál, tak ta byla dost jako angažovaná, ale texty o tomhle, zrovna o veganství, tam jakože nebyly. Potom mám teď kapelu Pipes and Pines, to je asi jako to, pro mě největší srdcovka teď. Tak tam jako texty taky nemáme, tam jsou spíš texty o životě, ale máme třeba zpěváka novýho, kterýho máme zhruba rok a ten je asi 25 let vegan už, což jsme nevěděli, když jsme jako se s ním seznámili vůbec, takže to mě hrozně potěšilo. Potom dva členové jsou jako takový vegetariáni, takže my tam to jako máme tuhle myšlenku, ale jako nespíváme o tom, ani nechceme jako kapela úplně jako prezentovat nějakou message, spíš každý za sebe něco, co chceme přenášet. Pak mám novou kapelu, to se jmenujeme Mňau, anglicky jako Meow, a tam jsme dva vegani, dva vegetariáni, a teď se pracuje na nové desce, takže tam si myslím, nějaký poselství bude, ale bude to v angličtině, takže nevím, jestli zase tomu bude porozumět tady tolik. Takže jo, ale já osobně to řeším, jako snažím se to šířit, jak můžu. Díky za dotaz. Můžu ještě já? Mě by zajímalo,
Já jsem viděla na internetu, že jste měli teda i ekologicky veganskou svatbu. Tak jestli byste třeba mohli říct něco o tom, a třeba jak to brala vaše rodina jako masařská část, jako mě to zajímalo, a myslím, že ten ohlas by asi nebyl nic moc od rodiny, tak jak byste to třeba řešili? Jo, ta svatba byla úplně super a dokonce mě jako překvapilo, jaký reakce na to právě měly ty naše jako příbuzný, jo? Že jako všichni se dostali do takové fáze, že nás jako tak moc respektují, že na to snad nikdo ani nic neřekne. Možná moje ségra se trošku zhrozila, ale to... A pak udělala špagety, jakože veganský. A pak tam dokonce připravila jídlo. Jo, bylo to fakt super, no. To byla jako veganská, bezalkoholová svatba, byla na zřícenině a měli jsme dress code, co jsme chtěli. Takže já se hrozně cítím jako špatně, když mám mít něco jako slušného, tak jsem měl možná tyhle gatě zrovna. Bílý gatě. Já měl jsem černý. A my jsou možná teď sepraný trošku. A pak jsem měl bílý tričko a klobouk. Jo. Stálo mě to, můžu říct, kolik no, mě stálo? Řekni. Stálo mě to 120 korun, to oblečení. Jo, my jsme to měli takový hodně netradiční, no. I místo prstínků jsme si tam vlastně jako při obřadu, nám tam kamarád tetoval kolečka. No, takže Luky, až půjde na dýzu, tak už to neschová, že je ženatý. Nejde to zadělat. Make-upem. No, a s tím jídlem fakt jako jsme žasli, jak ty lidi byli i potěšený, jo, že můj táta si teda tam vzal možná jako mrkev, to je tak jako všechno asi. Jinak jsme tam měli spoustu dobrot a ty lidi si to fakt jako nesmírně pochvalovali a i dokonce to, že tam nebyl ten alkohol, tak to taky jako potom ve finále vlastně všichni přivítali a přišlo jim to jako fajn, no. Peťa, ne? On tam byl taky, Peťa. No. Ale jako máme kamarády, kteří taky měli veganskou svatbu, kde jsme byli a jejich rodiče teda ty jako hodně zuřili, no. Ty jako se s nima hodně jako hádali a hrozně proti tomu protestovali. Pak ve finále si tam ale chodili třikrát přidat guláš jako veganský, jo. Takže to je nějaký jako počáteční obavy. Ale byly tam takový ty klasický jako a dostali aspoň tlačenku a takový jako ty narážky. No, tam byly tam, no, narážky. Ale ty měli zlé, my ne, no. Na nás nikdo nedovolil. Protože by tam nebyli pozvaní potom. Tak já se ještě zeptám. Když budu v Praze, kam jste mi doporučili, do jakého podniku se jít najíst? A co máš ráda, jako jestli zdravější? 10 let vegetarián a poslední měsíce tak jako postupně přicházím a začínám právě ty podniky jakoby teprve objevovat, protože jsem si chtěla na koleji prostě vařit pro sebe jakoby vegetariánský, teda teďka vegetarián, ale ty podniky ještě úplně neznám. A třeba jako, když pojedu do Prahy. A máš radši tak, jako spíš nezdravý jídla nebo spíš zdravější? Tak to řekni ty spíš. Tak nevím, když tak mi pomož. Já tam mám rád tak třeba chutnej, ne? Za sebe Chutnej, to je taková jako veganská restaurace, kde dělají burgery sice a pici, ale dělají je ty burgery nesmažený, takže jako pečou, mají nějaký ty vlastní vůlky. A vlastní bylinky, zahrádku vlastní bylinky, s bylinkama. Že mají přesně, jsou z Moravy, kde pěstuje Tomáš, který je hrozný bylinkář a hrozně to má vystudovaný, takže tam cpou do těch směsí hodně bylinek, takže těm fandím hrozně moc. A když tam budeš mít cestu, tak hnedka vedle jsou holky z Blue Vegan Pig, který mají zase nezdravý věc. Donaty, výborný. Takže já jdu vždycky. Takže to je dobrý, no. Do Chutnej a Míša do Blue Vegan Pig. No. Je tam toho dost, jako. Je to super. V té Praze. Právě, že toho je hodně a všechno jako je dobrý, tak je jako těžký takhle něco jako vybrat, no. Pak je tam třeba Pastva, je dobrá, taková restaurace na Andělu. Mě hrozně chutnalo, to je taková jako hodobouživá už jako restaurace pod Hradem, jmenuje se to Vegan z Prák a tam jako mají pár jídel na výběr, ale jsou teda fakt jako hodně dobrý. Ale je to dražší teda, no, jelikož je to prostě v té lokalitě, kde to je, tak ale to je taky jako dobrý, takový sváteční tam jít, no. Děkujeme, že jste přišli.
Počkej, ještě chce Peťa dotaz. Já jsem chtěl zeptat, vztyka jste spíš na Lukáše. Vztyka je spíše fada v těch větších městech. A tam jako kdyby jde poznat, že je veganské, tak se rozšiřuje. Ale Lukáš ví, že je z menšího města, tak jestli tam si nevšímá nějakého zvětšeného rozšiřování veganského a vegetariánství. Tak co si já myslím, teda já jsem z Přerova původně, kde jsem žil hodně dlouho a myslím si, že nebo co znám ty lidi vegani, co tam byli, nebo tady tomuhle nakloněný, tak se přestěhovali někam jinam. Jakože, já nevím. Jako teď dlouhodobě jsem nebyl v menším městě, to spíš víš ty, Peťo. Já jsem stál tak, kvůli tomu, že já jsem vlastně super, kdyby si mě inspirovali, ale jako na sebe, třeba kdy vezmu práci, tak tam znám třeba dva vegetariány. Ale to je firma, která má třeba 500-600 lidí. Já si myslím, že toto ono, v těch menších městech je pořád těžší. Že? A třeba včera jsem se nahlídl do časopisu, myslím, že Respekt, a bylo tam o diskuzích na internetu, o tom, že se, no prostě na malém městě se narodilo dítě, který bylo napůl vietnamský a napůl turecký, a sdílela to fotku z porodnice, z nemocnice, sdílela nějaká stránka toho města, a co tam byly jako za to, jak se to mluví? Za příspěvky pod tím. To bylo normálně jako šílený. Třeba tam byli jako klidně 50-letí lidi, kolem 40, 50, 60 a psali tam jako věci, šlápněte mu na krk, prostě utopte ho, prostě něco s opicema. A takovýmhle lidem jako si myslím, že tohle je prostě ještě dlouhá cesta, aby se tam dostalo vůbec jako soucit ke zvířatům, když ho nemají ani k lidem. Jako. A to bylo v malém městě, ale nejsou takový všechny. Tak jo, tak my vám děkujeme, že jste přišli, děkujeme za vaši aktivní spoluúčast a za váš čas. Tak jo. Tak se mějte hezky. Ahoj.